teď má televizi, nemá čas. To je kočička, čiči. Je to no? A televize taky dobrý, člověče. No. Televize je lepší, když jsou reklamy. Hmm. Kočička. No Fílo. Kde je kočička? No, Maďa se zdrhla, viď? Počkej. To nemůžeš zase takhle, musíš opatrně, ne? Na A on kočičku. je docela hodný, akorát nesmí se mu šát na břicho, jako celou. To nemá rád, když je má špeklí. No, ale nejmenší takový